Dobrý den. Vítám vás u svého historicky prvního videa, které tímto způsobem nahrávám na YouTube. A to hlavně proto, že bych nerada, abyste tímhletím tématem procházeli tak úplně sami. Dneska nás čekají ryby. Vy jste už v minulé hodině, v minulém týdnu se podívali do učebnice, vyčítali jste všechny důležité informace, které o rybách v učebnici jsou, a měli jste za úkol si je vypsat do pracovního listu. Nerada bych ale, aby celé tohleto učivo zůstalo jenom na vás, proto jsem si na dnešek připravila tuhle prezentaci, ve které bych ráda zmínila ty důležité věci, které se rybám věnují. Ryby jsou velmi starobylá skupina organismů, která se objevila už v prvohorách, a to se bavíme někdy o době před 450 miliony let, kdy vlastně jako první se objevily ve sladké vodě. Vrátím se k tím prvohorám. Celé vlastně období života na naší planetě se datuje do 4 takových velkých období. Prvohory, které vlastně znamenají rozvod ryb a života v oceáně. Druhohory, kdy se organismy dostávají na souš a celé naší planetě dominují dinosauři. Potom jsou to třetí hory, kdy tuhleto planetu obývaly savci, a poslední období jsou čtvrtohory, kdy se na naší planetě objevil člověk. My dnes tedy o těch rybách, jak už jsem říkala, jako první se vlastně vyvinuly ve sladkých vodách, a to znamená na pevnině v řekách a jezerech, a teprve až potom druhotně se přizpůsobily životu ve vodě slané. O tom si ale budeme povídat příští hodinu. Na celé planetě jich je přes 30 000 druhů, což je pro představu pětkrát víc, než je vůbec savců. A tím, jak strašně dlouhou dobu tohletu planetu obývají, tak jejich tělo se přizpůsobilo téměř všem prostředím, ve kterým žijí. To znamená skulinám, otevřeným oceánům, malým rybníkům, velkým rybníkům, řekám a tak podobně. To, co v tuhletu chvíli vidíte na obrazovce, to je takzvaný platýs. Je to placatá rybka, která má obě oči na jedné straně těla, žije v hlubokých oceánech. Nebo třeba tenhle ten mořský jas, ten znáte třeba z pohádky Hledá se Dory, to je taková ta rybička, která má lampičku, světýlko, žije ve velkých hlubinách a na světýlko láká svoji kořist. Tohle to je taky ryba, je to takzvaná blobfish. Český překlad, přiznám se, úplně neznám, prapodivná ryba, o které se toho moc neví, a dorůstá něco kolem 50-75 cm. Klauna očka tého znáte, jsou mu Hledá se Dory, a možná budete překvapení, mořský koník patří taky mezi ryby. Všechny ryby mají jedno společné. Když se na ně podíváme úplně zvenku, tak si všimneme, že mají pokožku, a vidíme na ní šupiny, ale ty šupiny nejsou na úplném povrchu. Tady vidíte řez, vlastně kdybyste stáhli tu kůži, rozřízli ji příčně a dali si ji pod ani ne mikroskop, jako pod velkou lupu, tak si všimnete, že úplně nejsvrchnější vrstva té kůže, takzvaná pokožka, je slizká. Vylučuje sliz navenek, je to jakási ochrana, bariéra proti parazitům. Přímo pod ní jsou, nebo rostou šupiny, jsou to takové velmi tenké kostěné destičky, které mají rybu chránit zvnějšku, něco jako krunýř, ale ne příliš pevný. Každopádně není snadné jej prokousnout, to znamená, že pokud nějaká dravá ryba by lovila bíložravou rybu, tak její zoubky ne úplně snadno proniknou právě přes tyhle ty šupiny. Co je na tomhle obrázku ale asi nejzajímavější, byť se vám to nezdá, je tahle ta šipka, která vede zdánlivě nikam. Ukazuje na úplně tu nejspodnější vrstvu kůže, takzvanou škáru. Škára je, jak už jsem řekla, nejspodnější vrstva kůže, která je bohatě prostoupená nervy a cévami. To vlastně znamená, že každá ta šupina je vyživovaná krví, a když ji vytrhnete, vy jste té rybě zaživa vytrhli šupinu, tak jednak poraníte, protože musíte porušit tohletu pokožku, ale jednak to bude bolet úplně stejně, jako když si vytrhnete chlup nebo vlas. Pardon. Chlup nebo vlas. Jo?
Není šupina jako šupina. A když se podíváte na tento obrázek, tak vidíte, že jsou tady tři různé tvary šupin. Ono jich ve skutečnosti je mnohem víc. Často se liší tvar šupin druh od druhu a zkušení rybáři dokážou podle nalezených šupin podél řeky najít, co za rybu to vlastně bylo. Dokáže to poznat. Na těch šupinách je zajímavá ještě jedna věc. Já si vyberu tohletu skupinu, tuhletu šupinu C. Vypadá to jako pavučina. Možná vám to připomene ještě něco jiného z přírody. Připomíná letokruhy. Letokruhy u stromu. Když jste se učili na prvním stupni o rostlinách, tak jste se jistě říkali, že podle těchto těch kruhů nebo těchto hraničních čár se dá poznat, jak je strom starý. Úplně stejně dokážou zkušení rybáři poznat podle šupiny, podle toho, jak narostla, jak je stará i ta ryba. Platí tady pravidlo, že ryby nejvíce rostou v létě, kdy je voda teplá a daří se jim v té vodě dobře. Zatímco, když je zima nebo je chladný rok, tak ten přírůstek mezi těmi jednotlivými kruhy je malinký. Jak vidíte třeba tady u štěky. Pojďme se na tu rybu podívat ještě trošičku dál. Tohle to už je pro vás opakování, ta vnější stavba těla je vlastně velmi podobná tomu, co jsme si říkali u žraloků. Čili k pohybu té rybě slouží ploutve, které jsou ale v tuhletu chvíli vystužené kostičkami. Uvidíme na dalším obrázku, kde je, kostra. Nepárové ploutve hřbetní, která u některých druhů může být dělená na dvě části, ploutve ocasní a ploutve řitní. Párové ploutve, to znamená ty, ze kterých se vývojově později vyvinuly přední a zadní končetiny, jsou prsní ploutve a ploutve břišní. Teď už ta slibovaná kostra, chci se právě vrátit těm ploutvím. Když se podíváme na tu hřbetní, tady máme kostru kapra, možná se už poznáváte podle Vánoc, tak si všimněte, že v té hřbetní ploutvi jsou opravdu protažené kostičky z páteře. Stejně tak u ocasní ploutve do ní zasahují kosti. Celkově ten skeleton té ryby se skládá z několika set kostiček. Proto je pro nás složité, i když je potom jíme, si vůbec žádnou nespolknout. Co je ale zajímavé, to označuje tenhle ten oranžový kroužek, je to, že byť ty ploutve slouží k pohybu, tak nejsou spojené nějak s tou osovou kostrou, s osou páteře. Obdobně jako je to třeba u člověka, chcete pohybovat rukou v rameni, máte ramenní kloub. Tady ne. Tady ta ryba vlastně ovládá ty ploutve jenom pomocí svalů. A taky to teda ale znamená, že tím, že ty ploutve nejsou připojené k té kostře, po nich není schopná chodit plazice. Až na výjimky. Samozřejmě ty ryby se vyvíjí zhruba o těch 450 milionů let, vyvíjí se až do dneška, ten vývoj nikdo nezastavil. Takže jsou ryby, které už mají nějakým způsobem ty ploutvičky připojené právě k té kostře a dokáží se i krátkodobě pohybovat na souši. Jak to vypadá uvnitř? Tenhle obrázek si nemusíme úplně příliš pamatovat, vy ho totiž dostanete ode mě ještě jednou, a to v momentě, kdy tu rybu budeme pitvat. Pojďme se teď ale podívat, co zajímavého vlastně v té rybě najdeme. Když se podíváte, tak začnu zleva, je tady takzvaná postranní čára. Postranní čáru známe zase od žraloků a je to jeden z důležitých smyslových orgánů, který vnímá okolí, vibrace a hlavně zvuk z okolí té ryby. Ryba přes ní vlastně slyší. Proto bychom marně na hlavě ryby hledali nějaké ucho nebo ušní bolce. Přesto tady vnitřní ucho máme. Funguje to tedy tak, že ta ryba zachytí nějaké signály z okolí, třeba nahozený nebo hozený kámen do vody, který skrz tu řeku vytvoří nějaké zvukové vlnění. Ona to zachytí tou postranní čárou a převede ten signál. Tady se nám to jakoby zanořuje, ale ona nemizí,
a pokračuje sem a vede ten signál přímo do vnitřního ucha, který to vyhodnocuje. A když půjdu takhle po vrchu, tak narazím na takzvaný plynový měchýř. To je ta dušička, kterou vyndáváte z kapra, když ho pracujete na Vánoce. Je to velmi důmyslný orgán, který umožňuje rybě, aby se udržela ve vodě ve stejné poloze, ale hlavně jí pomáhá se zanořovat do hloubky nebo vynořovat. Znamená to, že když se ryba chce potopit hloubš, tak musí vzduch z tohoto měchýře vypustit, ona ho vyfiltruje přes žábry pryč ven z těla, a naopak, když se chce vynořit, tak ten plynový měchýř potřebuje nafouknout. Jo? Takže to je takový rovnovážný systém, který pomáhá se vynořit a zase ponořit. Narážíme na mozek, který je v poměru k tomu tělu poměrně maličký. Žábry, o nich si budeme povídat za chviličku. Srdíčko, které je, se skládá ze dvou částí, není příliš výkonné. Ono by to ani nešlo, protože ryba je studenokrevný živočich právě kvůli tomuhletomu srdíčku, ale bohatě té rybě stačí. Když se podíváte dál, tak vidíme žaludek, játra slezinu, všechno tohleto dohromady vlastně tvoří nějaký segment trávicí soustavy a pomáhá té rybě strávit všechno důležité. Pohlavní žlázy, o rozmnožování si budeme taky povídat, zde se vytváří buď jikry, anebo mlíčí. Zajímavý je úplný konec, jak teda ledviny značí močovou soustavu, znamená vylučovací. Zajímavá je tahle ten kroužek, kdy ryby, vlastně když se jí podíváte na břicho, tak vidíte pouze jedním otvorem, který oni čůrají, kakají, a vypouští tudy právě i ty pohlavní žlázy, ty pohlavní buňky. Není to kloaka, je to jenom společný vývod. Nic z nich nezůstává. Tak. Začala jsem těmi žábrami. Ryby jsou až na drobné výjimky opravdu čistě vodní organismy. To znamená, že musí mít nějaký orgán, který je schopný zpracovat kyslík z vody. Nechme teď stranou, že existují i ryby, které si dokáží dodýchávat vzdušný kyslík. Nás teď bude zajímat, co je schované vlastně za těmi skřelemi. Na dalším obrázku, a teď varuju, není to úplně hezký pohled, je hlava kapra, ze které jsou odstraněny právě ty skřele, kostěná destička. A za nimi vidíme vlastně čtyři páry žeberních oblouků. Bohatě prokrvené, přes ně musí procházet voda, vstřebává se tak kyslík do krve a naopak přes ně zase se ta ryba zbavuje, pardon, to není kapr, to je karas podle fousku. Ne, tady karas, tady kapr, ale koukám, že fousky mají oba dva, takže moje chyba, pardon. Ale zpátky k těm žábrám. Do krve se vstřebává kyslík, z krve se tudyma zase naopak odevzdává oxid uhličitý. Jak to v nich teda vlastně funguje? Oproti žralokům a celkově parybám, ryby dýchají aktivně. Jo? Zatímco žraloci museli být zavěšeni někde v proudu a voda musela omývat jejich žábry a těch žeberních oblouků bylo víc, bylo jich pět, tak tady už máme jenom čtyři žeberní oblouky, protože se nám tvoří něco jako vnitřní ucho. Ale tady dochází k aktivnímu nádechu. Když se ryba chce nadechnout, tak musí otevřít pusu. Tím si do té ústní dutiny vžene vodu a když chce vydechnout, tak pusu zavře a naopak otevírá skřele a voda v tu chvíli proudí kolem hlavy, skrz ty skřele, kolem žeber, ven. To je výdech. Takže nádech, otevřená pusa, výdech, pusa zavřená. Jdeme v tuhletu chvíli, stále ještě neřešíme nic, co se děje uvnitř. V tuhletu chvíli se díváme pořád na to, jaká ta stavba těla ryby zvnějšku je. Když se na té ryby podíváme, tak si všimneme, že se liší nejenom velikostí, barvou šupin
a ploutví, ale liší se třeba i ústní otvorem, pusou. Podle postavení úst a toho, jestli má nebo nemá zuby, si můžeme velmi snadno dovtípit, jakým způsobem získává potravu. Tady máme pusu jesetera. Vidíte, ústa jsou umístěna na spod hlavy. To znamená, že on nejčastěji plave při dně a sbírá jí organismy, které jsou na dně řeky. Tady plotice vidíme takzvaná přímá ústa. To znamená, plave středem té řeky nebo toho rybníka a pojídá všechno to, co takzvaný nekton, všechno to, co plave ve střední hladině. Ani ne u dna, ani ne na hladině. Naopak tahle ta rybka, ta, vidíte, má ústa orientovaná navrch, ta se sbírává živočichy z vodní hladiny. Dobré vědět, když takovou rybu chceme ulovit. Co vy na to, naši rybáři? O tomhle bych se docela ráda popovídala s vámi, až se uvidíme v hodině, jakým způsobem teda lovíme tyhle ty ryby. Ústa těch ryb mohou mít zuby, anebo taky nemusí. Vše záleží na způsobu jejich života. Tak tady pro představu asi nejznámější piraňa, tygří rybu. Našla jsem ji jako rybu s největšími zuby. A náš kapřík, který zdánlivě zuby nemá. I když on má takzvané požerákové zuby až úplně vzadu v čelisti, které má na rozmělňování rostlinné potravy, vypadá to asi jako něco jako naše stolečky. Tak, vrátím se zpátky ke smyslu. Už jsme si říkali, podívejte se, tohleto je lín. Tady u toho lína krásně vidíte tu postranní čáru, která ještě jednou, jak jsem říkala, vnímá vzruchy dění z okolního prostředí a vede je do vnitřního ucha, které je někde v lebce asi tady. Další jsou hmatové vousky, které některé ryby mají, některé je nemají. Čichové jamky, čich není úplně silný, a oko. Oči ryb jsou poměrně malé a nepatří mezi nejlepší smysl právě té ryby. Ale možná už jste se o rybím oku dozvěděli úplně v jiné, při jiné své činnosti, a to třeba při fotografování. Nabízí se otázka, jak teda ryba vidí. Ryba vidí asi podobným způsobem. Využíváme to i ve fotografování, když chceme dělat širokou úhlé záběry, tak nám ten foťák nebo telefon často zkreslí realitu tak, že nám ohne celý ten obraz a uprostřed máme největší objekt. Tak to ryba vidí. Co bych tedy chtěla, abyste si z dnešní hodiny zapamatovali? Tady si to teď můžete stopnout a zapsat do sešitu. Děkuji vám moc, že jste se mi dneska věnovali. Děkuji za trpělivost, já se to naučím. Věřím tomu, že naše společná videa budou lepší a lepší. Tak se mějte hezky a příště zase.